Akce Valentýnské srdce s Besipem probíhá už 3. rokem a je zaměřena na viditelnost chodců a cyklistů. Kolem jdoucím a projíždějícím rozdáváme reflexní prvky a zároveň je poučujeme o bezpečnosti silniční dopravě. A když člověk řekne srdce pro lásku, tak mu dáme právě to valentýnské srdíčko pro někoho, kdo má rád. Říkáme, rozsvíťte svoji lásku, aby byla vidět, aby vám ji někdo nepřejel. Takže z toho důvodu je to valentýnské srdce. Je potřeba pořád pracovat na tom, abychom ty lidi vzdělávali v tom, že je potřeba, aby je bylo vidět. Protože vidět a být viděn je vlastně základní pravidlo na silnici, abychom se dostali zpátky domů v pořádku. Reflexní prvky patří nejenom na osobu nebo na kolo, pokud jsme mimo město, ale rozhodně udělají velkou službu i přímo ve městě.